Vážení diváci, přeji vám dobrý večer a vítám vás u televizní obrazovky. Dnes máme v kalendáři pátek 29. listopadu a já věřím, že vy již netrpělivě čekáte na dnešní losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 69, 36, 59, 11, 43, 67, 5, 18, 71, 60, 49, 27, 22, 25, 9, 45, 53, 70, 44 a 65. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Vážení diváci, všem výhercům gratuluji a pokud to dnes nevyšlo, můžete si vsadit třeba hned zítra, protože ve hře Šťastných 10 vám 10 kaček může přinést až 2 miliony korun.